Jak už jste slyšeli, tak mé jméno je Honza Kubalík, jsem z Lexinnovation Centra, jsem vlastně koorganizátorem téhleté akce Liberci. A to, co vám mám první povědět, je, co vlastně SEF je. Tak původně jsem si říkal, že se vás každýho tady poprosím, abyste se krátce představili, řekli něco o sobě, protože jsme čekali, že vás přijde pak 20, nakonec vás jsem se registroval téměř 60. Což nás strašným způsobem potěšilo, protože to ukázalo zájem o tohle téma, které jsme ale absolutně nečekali. Takže od představovacího kolečka pochopitelně upouštíme. Přesto, abych aspoň trošku věděl, stejně jako ti, co budou potom mluvit k vám po mně, kdo tady sedí, tak vás poprosím o jednu věc. Kdo z vás měl startup, má startup, nebo si myslí, že by do budoucna chtěl založit startup, tak prosím vás ruku nahoru, ať víme, kolik vás tady je. OK, fajn. Řekl bych, že tak plus minus polovička. To je dobře. Takže to tady máme takový hezký mix lidí, co ty startupy by mít chtěli, mají nebo měli, a těch, kteří by jim chtěli, měli, mohli dát nějakou podporu. A co tady už Michal říkal? Říkal něco o unikátnosti téhleté akce. V čem je ta akce unikátní? Tak unikátní je v tom, že neběží jenom v Liberci. Jmenuje se Startup Europe Week. Je koordinovaná Evropskou komisí, konkrétně divizí pro podporu startupů, Startup Europe. A oni se rozhodli, že zkusí nějakým způsobem motivovat co největší množství lokálních ekosystémů pro startupy v jednotlivých zemích. A podařilo se jim to? Podařilo se jim dát dohromady více než 200 měst z celé Evropy. Není to jenom, jak vidíte, není to jenom Evropská unie. Je to opravdu celá Evropa. Je tam více jak 40 zemí. A na co jsme tak trošku my jako organizační tým Liberci hrdí, je to, že v České republice těch měst je málo, jsou jenom tři, je to Praha, je to Brno a je to Liberec. V žádném dalším městě v České republice se Startup Europe Week nepořádá. Jsou města, ve kterém ten Startup Europe Week běží opravdu celý týden, to je příklad jedna z bašt startupů v Evropě, to je Londýn. Nebo kde běží několik sessions téměř každý den, což je taková druhá startupová meka v Evropě, jako je Berlín. Pak jsme my, kde máme takový krátký event dnešní odpoledne, ale i to je něco, co může těm startupům tady pomoct a co je svým způsobem unikátní, co takové množství regionů a měst dalo dohromady. Tak, co se týká mise, tak to vám číst nebudu, ale budu o ní mluvit o tom, co už tady zase trošku nakousnul Michal. Když se bavíme o Startupu Europeeku u nás a jak ho chceme pojmout Liberci, tak jsou to vlastně tři slova. První, share, ukázat. Ukázat to, co vám ten region může dát, nebo co můžete využít z jiných regionů, z Prahy nebo z celé Evropské unie, protože to je poskytováno virtuálně, elektronicky. Potom od vás slyšet, takže listen, poslouchat to, co byste tady chtěli, protože, jak už tady zaznělo, jsou tady i zástupci poskytovatelů služeb, jsou tady zástupci veřejné správy, to znamená těch, kteří mohou pomoct ten ekosystém pro startup tvořit. No a motivovat. Motivovat nejlépe příkladem, a proto jsem ještě jednou strašně rád, že tady můžeme mezi námi přivítat pana Dětka z Jablotronu, protože třeba pro mě osobně nepocházím z toho regionu, ale vždycky, když si představil jsem Liberec a přemýšlel jsem o nějaké úspěšné firmy, to vždycky pro mě byl Jablotron. Takže moc jsem rád, že tady máme pana Dětka, který bude moct říct něco o svém příběhu, který by pro vás mohl být motivací pro to zkusit to samé, co zkusil on. Když jsme krásně prošli i tímhletím slidem, kterým jenom doplním to, že já budu mluvit o nějakých službách poměrně rychle, takže všechny ty informace, nejenom prezentace, ale všechny ty informace, které tady zazní, tak budou k dispozici stejně jako řekněme databáze, ve které se budete moci podívat, jaká možná podpora tady v tom regionu pro vás existuje. Silicon Valley. Asi to moc nevidíte. Vidíte tam takové hezké planety sluneční soustavy. Ale když se řekne Silicon Valley, tak to asi se mnou všichni shodnete, že to je synonymem pro startupy.
A všichni by chtěli mít Silicon Valley v Evropě. Ono to až zase tak moc jednoduchý není druhý Silicon Valley vytvořit. A proto, když se bavím o startupu, tak hodně často na začátek říkám něco o historii Silicon Valley. Prostě proto, abychom si uvědomili jenom, jak to vzniklo a uvědomili si vlastně, čím to místo prošlo, aby se stalo tím, čím je. Když zmíním firmu Hewlett Packard, tak asi ji znáte všichni. Je to jedna z těch firm, která stála u zrodu Silicon Valley, vznikla v roce 1939 v garáži v Palo Alto. Tenkrát taky samozřejmě netušili, že z toho bude jednou největší mezinárodní společnost. A přestože je to jedna z těch, která vlastně stála u vzniku Silicon Valley, byla jedna z prvních těch, které tam zapustili svoje kořeny, tak ji na tomto slajdu nezmiňujeme. Zmiňujeme ji tam proto, protože Silicon Valley to znamená křemík. Ten křemík znamená hlavně nějaké polovodiče. A ty polovodiče byly do Silicon Valley přinešeny firmou, která se jmenuje Fairchild Semiconductors. A ta vlastně vytvořila základ toho ekosystému. Ekosystém či něčeho, co vlastně umožnilo vytvoření něčeho, jako Silicon Valley je dneska. Co to kromě toho způsobilo, byla pochopitelně Stanfordská univerzita, která vytvořila perfektní podhoubí dodávala perfektní specialisty, vytvořila perfektní podhoubí, protože inovativní startup těžko můžete udělat bez lidí. K tomu, abyste mohli dělat inovace, potřebujete dobrou univerzitu, to ten Stanford perfektně splňoval. Co rozhodně pomůže a co se těžko dá multiplikovat, je místní prostředí, protože pláže a počasí v Silicon Valley je fantastický, tak je tady těžko dokážeme nasimulovat. Ale zároveň tam to byla i podpora ze strany amerického státu. A ta podpora teda probíhala primárně tím, že tam probíhaly určitý programy na podporu, pravda, v období první začátcí Silicon Valley, třeba z bratského průmyslu, které dodalo peníze na to, aby ty firmy rostly. A oni rostly. Oni se spin-offovali, to znamená, že z nich odcházeli lidi, vytvářeli se nějaké nové společnosti. Že podíváte tam do toho grafu, kdybyste ho teda pořádně viděla, že uvidíte potom před sebou na počítači, že tam uvidíte třeba dvě jména, která jsou pro vás známá, jedno z nich je AMD, druhý z nich je Intel, to znamená jedni z největších výrobců, který teď na světě jsou. A těžko, moc lidí o nich neví, že vznikly vlastně tím, že se vyspin-offovali z něčeho, co se jmenuje Fairchild Semiconductors. Tak je otázka, jestli tohle to se může multiplikovat a jestli vlastně můžou existovat nějaký úspěšný startupy mimo Silicon Valley, samozřejmě můžou. A tady máme nějaký seznam těch, které známe nebo o kterých víme, že byli úspěšní z České republiky. A já teďka na malou chvilku si odložím mikrofon, takže mě doufám, uslyšíte. Ty nahoře, ty asi znáte všichni. Víte, že Česká republika, stejně jako Slovensko, je mekou v oblasti kyberbezpečnosti, v oblasti antivirových systémů, takže společnosti jako AVG nebo Avast asi nemusím moc představovat. A asi já jsem si nepřekvapí to, že taky vznikly jako startup. Social Bakers. Možná znáte taky. Sociální pekaři. Je to startup, který už vyexpandoval do více jak 50 zemí světa. Vede ho člověk, který mu je 29 let, jmenuje se Honza Řežáb. Je to společnost, která v loňském roce získala největší investici z celé střední Evropy. A je to společnost, jejíž zakladatel byl letos zveřejněn v seznamu Forbes 30 Under 30 Europe, to znamená nejenom České republiky, ale celé Evropy. Takže to je ukázka toho, že i tady může vzniknout startup, který má velký záběr. To samé je třeba QQ Check nebo Bohemia Interactive, to možná všichni neznají, ale ti z vás, kteří hrají počítačové hry, tak znají, že tady existuje nějaká hra Mafia nebo nějaká hra, kterou teda neznám až tak dobře, že se na ní podívám, Operation Flashpoint nebo Arma, kterou udělalo Bohemia Interactive. No a asi Linec představovat moc nemusím. Jedna z úspěšných společností v oblasti, řekněme, dodávky něčeho jiného než softwaru, to jsou hospitále pro nemocnice. Co je na netu zajímavé, je to, že stejně jako jedna jiná poměrně dost známá společnost na světě, kterou asi někteří z vás znají, jmenuje se Apple, vsadila na design a na inovace. A díky tomu se prosadila. No a pak samozřejmě
i v našem regionu. Máme úspěšné startupy, už jsem to zmínil jednou, pro mě to tím příkladem velice úspěšného startupu, který se dostal na mezinárodní trh, je Jablotron. No a teď už se pomalu dostáváme k tomu, co by vás mohlo zajímat nejvíc, a to znamená, co tady v regionu nebo v této zemi vám může pomoct. My jsme před nějakými 3 lety dělali mapování služeb a ptali jsme se hlavně lidí, mladých inovátorů, mladých podnikatelů, které typy služeb by jim nejvíce pomohly pro to, aby mohli rozvinout svoje podnikání. A i mohli udělat to, čemu říkáme anglicky scaling up, aby mohli tu firmu založit, aby ji mohli rozvinout dál, aby mohli nějakým způsobem udělat exit, prodat ji, vstoupit si na burzu, či něco podobného. Oni vypíchli 20 služeb, my jsme z toho vybrali 10 těch nejdůležitějších, o kterých tady dneska budu mluvit. S tím, že budu je prezentovat trochu formou elevator pitche, protože mě dost tlačí čas. Zeptám se, kdo z vás by tady řekl, co si představuje pod elevator pitchem? Protože předpokládám, že minimálně půlka z vás to zná. Jaký odvážilec bez mikrofonu? Vy jste mi tady neusnuli zatím. Tak co? Rychlé představení konceptu bez v rámci 2 vteřiny nebo minuty. Přesně tak. Je to v rámci 30 sekund až 2 minut. Je to pojmenováno podle toho, když si představíte, že půjdete třeba do společnosti, třeba do PPFka, představit svůj projekt a budete na něj chtít peníze, tak se vám může stát, že budete mít hodně velké štěstí, že dole u výtahu potkáte Petra Kellnera a budete mít 30 sekund na to, než ten výtah vyjede z toho přízemí až do toho poschodí, kde má kancelář, mu říct, s čím jste tam vlastně přišli. Až budete mít štěstí, tak místo toho, abyste museli na ten meeting jít, tak se rovnou do ty řeči s vámi pustí on. Těch 30 sekund je strašně krátká doba, on se to nezdá, ale to je ten čas, který máte na to, abyste zaujali. Budeme se bavit o akceleraci teďka, v následujícím slajdu. A ještě předtím všechny ty akceleraci, tak jenom řeknu, jak vlastně budu strukturovat ty následujících 10 služeb. Vždycky řeknu nějakou, která tomu dala jméno, nebo která je prostě taková, kterou si bavíte hnedka, když se řekne tenhle ten typ té služby. Potom něco, co je na úrovni Evropy, něco, co je na úrovni České republiky a potom, pokud existuje něco, co můžete využít přímo tady u nás v Liberci. S tím, že opět, pokud budete mít pocit, že jsem na něco zapomněl tady z Liberce, budu jedině rád, když se okamžitě ozvete a řeknete, hele, myslíme si, že ještě tady je něco, o čem by měli ostatní slyšet. OK? Ozvete se? Vypadáte? Komunikativně teda, vám řeknu. Jsme asi měli servírovat na začátku nějaký ostřejší kafe. Jako vám trošku rozpovídali. Takže. Rozpovídat se. Doufám. Tak jo, takže akcelerace. Vyzkoušíme další pokus o interakci s vámi. Akcelerace. K čemu vám může pomoct akcelerátor? Nebo co to je? Koukám, že teďka jsem ještě úspěšnější s tím elevator pitchem. Dobrý, co to je? Je to nějaký způsobem časově omezený program, který může nemusí probíhat v jednom místě, můžou být i virtuální. Většinou je 3měsíční, to se osvědčilo asi jako takový nejlepší délka. Kombinuje to 2 přístupy, mentoring a vzdělávání. A na konci to má nějaké hezké, no, jak to říct, hezky česky. Vyvrcholí to něčím na závěr a tím něčím je buď právě ten elevator pitch, nebo nějaký demo day, anebo v poslední době se dost často děje i to, že na závěr je zahájení crowdfundingové kampaně. Čili to, abyste se to, co jste se tam naučili, co s tím svým biznesem máte dělat, potom taky nějakým způsobem prodali. To buď investorovi nebo těm lidem. Když se řekne akcelerátor, tak ten první, který se vybaví většině lidí, je okamžitě Y Combinator. Je to první akcelerátor, který vznikl samozřejmě v Americe, vznikl v Silicon Valley. Pořád ještě funguje, má 1 až 2 rundy ročně, můžete se tam přihlásit i odsud.
Neřeknu vám z hlavy to procento úspěšných, ale pohybuje se pod 1%, takže určitě se to zváží vyplatit. Vyplatí se to zvážit, jestli do toho něčeho takového jít nebo nejít. A když se chcete podívat na to, jaké akcelerátory máte v Evropě, proto tam je Accelerator Assembly, což je zrovna jedna z iniciativ Startup Europe, čili toho, kdo vlastně organizuje dnešní Startup Europe Week. A to je a ještě pořád o tom, tam je seznam všech akcelerátorů z celé Evropy. Otázka. Myslíte si, že jsou akcelerátory v Česku? Ano. Ano. Řekl by mi někdo nějaký z těch, co tam je, z těch zbylejch? Starcube. Ano. V Brně máme Starcube, provozovaný Jihomoravským inovačním centrem. Dobrá zpráva je, dělají to ročně. Špatná zpráva je, že zrovna teďka Starcube, ne, tam není špatná zpráva, je dobrá zpráva. Starcube zrovna ukončil akcelerační program v prosinci, takže pokud bude udržovat to, co dělal vždycky, tak zahájí výběr potenciálních startupů někdy před prázdninami. Většinou je to tříměsíční, vyberou 10 startupů a většinou ten akcelerační program probíhá v druhé polovině roku. Oproti tomu StartupYard, tam ta zpráva je horší, to je pražský akcelerátor, tak ten většinou dělá ty akce zrovna na začátku roku, to znamená, že výběr startupů, který se toho zúčastní, skončil v listopadu a teď budou startovat vlastně své akcelerační rundu. Většinou to probíhá tak, že máte aplikační form, ten vyplníte, z toho by selektují plus minus 30, ty si pozvou na místo, probíhá tam nějaký face-to-face meeting, prohovor s decision making committee, na základu si bere 10 šťastlivců a ty jsou akcelerovaní. Je v Liberci nějaký akcelerátor? Co myslíte? Tipy? Ne. Myslíš, že někdo ano? Ne, nemyslím. A možná tady nějaký bude, a o tom budou mluvit řečníci po mně. Kromě toho tam ještě jeden akcelerátor změní, který taky tady bude, ten teda bude udělaný z naší strany, jmenuje se Grow for iSocial a bude se zaměřovat ne na všechny startupy, ale pouze na ICT startupy v oblasti sociálních inovací. Pokud se všechno podaří, měli bychom spustit příští rok. Další služba. Business Angels and Venture Capital. Asi nemusím dostávat, co je Business Angel Venture Capital, takže kde je najdeme? Když se budeme mít o České republice a budeme se mít o tom, které venture capitalové firmy tady fungují, nejlepší zdroj, jak to zjistit, ještě pořád je asi Czech Private Equity and Venture Capital Association, kde se dá, že plus minus jejich členové jsou ty venture capitalové firmy, které tady v této zemi fungují. Když budete chtít zjistit business angels, někteří tam jsou zmíněni, třeba Petr Šťovíček, Ivan Pilný, Ivo Lukačevič, s tím, že to jsou pouze jména, neznamená to, že to jsou lidi, kteří vám teď by byli ochotní dát peníze. Jsou to lidi, kteří třeba konkrétně Ivo Lukačevič vám teďka bude peníze nedělat, protože teď jsou měl vrát zpátky do seznamu. Petr Šťovíček si myslím, že teď momentálně taky do ničeho neinvestuje. Ondřej Bartoš, ten investuje v České Ventures. Michal Rostok-Poplar, ten investuje, myslím, víceméně pořád, ale těch lidí je mnoho. Většinou, kdo se stane business angelem, je ten, kdo prodá svoji ICT společnost, takže pokud se pohybujete v biznise, tak víte, komu se podařilo, co prodá, se očekává, že minimálně část těch finančních prostředků bude chtít potom vrazit dál do podpory nějakých dalších podniků, dalších startupů, takže to jsou lidi, na který se směřovat. Když byste se zajímali o to, jaký jsou Business Angels v Evropě, existuje Business Angels Europe, to je platforma, která sdružuje jednotlivé asociace Business Angels po Evropě, to znamená, jejich členové zase jsou ty lidi, kteří do startupů investují. Máme tam asi někde zmíněny ještě tři speciální subjekty. Rocket Internet, slyšel o něm někdy někdo něco? Berlin. Nejsou to investoři, říkají si builders. Je to asi jedna z nejagresivnějších společností, která působí v tomto okamžiku na evropském trhu. Oni nefungují tak, že by vystoupeně do těch společností investovali. Ten jejich business model je pro někoho kontroverzní, řekněme. Vybírají si místo na trhu, pokud vidí, že nějaký tým umí pokryt tohoto místo na trhu,
vytvořím podmínky, vytvořím na to firmu, vybudují akce, ji prodají. Jenom velice ve stručnosti business model, ale je to něco specifického a je to něco, když se podíváte na jejich stránky, tak uvidíte, že ty lidi, kteří to vlastní a ty lidi, kteří za tím stojí, tak rozhodně neuvažují někde při zemi, ale opravdu uvažují v těch svých výšinách, čemu odpovídá jejich jméno Rocket Internet. Mám tam ještě dva. Mám tam Miton. O Mitonu mluvit moc nechci, přesto jsem ho tady zmínil. Proč o něm mluvit nechci? Protože podle toho, co jsem se díval na registrační formulář, tak tady dva lidi z Mitonu jsou, kteří o tom budou schopni říct určitě mnohem lépe a mnohem víc než já. Nicméně pro mě Miton je ukázka někoho, kdo investuje do startupů v tomhletom regionu, aspoň tak je chápu, a to mi přijde jako věc, která je dost zajímavá, dost důležitá. A je to zdroj zase opět potenciálních možností pro vás. Pak já zmíním Credo Ventures, jak už jsem říkal, to spojení zrovna s Ondřejem Bartošem. Je to zmíním proto, protože to je asi jediný vysloveně v Česku vzniklý venture kapitálový fond, který investuje v rámci střední východní Evropy do ICT startupů nebo do technologických startupů. Mají se teďka druhou rundu financování, jestli budou otevírat třetí, to vám tady nedokážu říct, s největší pravděpodobností ano, protože prostě to je, říkám, protože Ondřeje znám asi 12 let a vím, že jemu to, co má moc asi stačit nebude, už ty bude chtít jít dát, takže si myslím, že otázkou času, kdy ustabilizuje ty startupy, který nabral v rámci druhé rundy a bude pokračovat s nějakou rundou třetí. Tak, pojďme dál. Inkubace, coworking, kreativní huby. Tak tam je zmíněna agentura Czech Invest, ne tak proto, že byste měli tohleto, ale že byste byli inkubátor, nebo že byste ho měli, nevím, možná ho máte. Ale je to hlavně proto, protože na jejich stránkách najdete, aspoň z našeho pohledu, takový nejkomplexnější přehled inkubátorů v České republice. Když to porovnáte s jinými zdroji, jejich tam nejvíc, ty informace jsou nejaktuálnější. Takže potom, kromě toho, že dostanete tuto prezentaci, dostanete i k tomu nějaký podkladové PDF, kde vlastně uvidíte tyhle ty linky, a proto tam uvidíte tam přímo ten link na stránky agentury CzechInvest, kde jsou seznamy inkubátorů. Impact Hub. A je změní Impact Hub Praha, ono to už není úplně přesný, protože Impact Hub je pro mě něco jako synonymum kreativního hubu coworkingu. Je to místo podobné tomu, kde jsme teď, tomu se teď ještě chvilku dostanu. Umožňuje vám tam rozjíždět podnikání, máte tam sdílený prostor, máte tam k využití nějaké základní služby, meeting room, jsou tam služby inkubace, to má nějaký accounting, nějaké základní služby, telefony a tak dál. A ten Impact Hub vznikl v České republice jako první v Praze. Myslím, že v průběhu minulého roku se rozšířil do dalších dvou měst. Nevím, jestli to bylo v průběhu minulého roku, ale vím, že to jsou další dvě města. Už jdete kromě Prahy v Brně a v Ostravě. A v Liberci nemáme Impact Hub, ale máme tady coworkingový motor Liberce, ve kterém se právě teďka nacházíme. A to je prostor, to je přesně ten coworking creative hub, který můžete využít, pokud chcete začít podnikat tady, nemáte kde v našem regionu, nebo konkrétně v našem městě. Jinak lidi z coworkingového centra jsou tady, mají na sobě napsáno coworkingový motor Liberce, myslím, na registraci, takže pokud je tady uvidíte, můžete si je odchytit v průběhu networkingu a optat se jich, co to obnáší fungovat v coworkingovém motoru Liberce. Matchmakingové platformy. Matchmakingová platforma, to je taková hezká definice, protože matchmaking může znamenat téměř cokoliv. Vypíchli jsme tam dva typy matchmakingových platform. Jedny, které spojují investory s startupama. Jsem v polovině prezentace, kolega mi právě oznámil, že mám 2 minuty. No, to bude zajímavé. Tak, máme dva typy těch matchmakingových platform. Ten akcelerátor v praxi teďko vidíte. Dobře, rychlost mluvit. Tak to zrychlíme trošku. Takže dva typy. Jedna, která spojuje investory ze startupy, a druhá, která spojuje startupy s poskytovateli služeb. Takže se podíváme na tu první, tak to má například Founders Club. Není to evropská, je to americká.
Druhý, to už je speciálně česká věc, je matchboard.com, česká platforma, která spojuje investory se startupy. Můj osobní názor je, že zrovna tohle ten způsob spolupráce moc nefunguje, nicméně pokud to chcete vyzkoušet, určitě tomu nikdo nebrání. No a pak ten druhý tip, platforma spojující startupy s poskytovateli služeb, tak to je určitě Startup Europe Hub, kde najdete poskytovatele služeb pro startupy napříč celou Evropou. No a nebo InnoPlace Platform, což je platforma, která tady vznikla v rámci InnoPlace projektu, která speciálně mapovala služby i přímo v libereckém regionu. Crowdfunding. Přestože mám v tomto okamžiku asi minutu 30 sekund, to je špatně hodinky, tak kdo mi řekne crowdfunding, co to je? Financování davem, se skupina lidí se skládá na nějaký projekt. Přesně tak. Už neexistuje jenom jeden typ, dokonce existují dva. Když si vezmete ten nejznámější crowdfundingový server Kickstarter, to je odměnový crowdfunding. Co to znamená? Znamená, když se rozhodnu, že udělám startup na 3D tiskárny. Tak řeknu, hele, ty mi dáš $10 a já ti vytisknu CVčko. Ty mi dáš $20 a já ti vytisknu 3D autíčko. Ty mi dáš $1000 a já ti pošlu tu 3D tiskárnu. To je odměnový crowdfunding. Potom je equity crowdfunding. To je věc, která funguje spíš zatím v kombinaci s něčím. V České republice to dělá pouze peněz zdroj. Na zlomení jazyka tenhle ten název. Jinak všichni ostatní jsou ty typy toho odměnového crowdfundingu. Ten equity nebo kombinovaný je celkem logický. Prostě místo toho, abyste dostali vytištěné srdíčko, tak dostanete shares. Samozřejmě taky musíte investovat mnohem větší část. A když se hovíme o těch crowdfundingových serverech, tak asi nejznámější je Kickstarter. Je na něj šance se dostat, jsou české společnosti, které tam úspěšně udělali kampaň a dosáhli, skutečně získali tu částku, kterou chtěli. Další docela podle mý zkušeností dobrý server je Crowdcube. Ten je lokalizovaný v UK a minimálně pro lidi, se kterými jsme nějakým způsobem spolupracovali a teď mají založený startup v Londýně, tak to byla platforma, která výborně fungovala. Pak tady jsou 4 české zmíněné. Hithit.cz je asi ten největší. Startovač.cz to není největší, ale má za sebou nejznámější, asi největší kampaň. Ta nejznámější kampaň, tam se Trabantem napříč Tichomořím. Zaznamenali jste tohleto na iDNESu. Viděli jste o tom, že to je financovaný crowdfundingem? Bylo to financovaný crowdfundingem, bylo to financovaný právě přes Startovač. Typěte ještě, kolik získali peněz? Odhad. 2 miliony. Tak 2 miliony, 3 miliony. Kolik jste říkali? Trabanta. No Trabanta ne. Trabant možná byl bonus. 2 miliony. Získali 2 miliony, takže i na českém internetu se nechá vytěžit dost peněz. Tak, a já teďka budu muset to udělat způsobem velice nepopulárním, a to tím, že řeknu, networkingové platformy zjistíte v přehledu, které vám pošleme. Stejně tak financování výzkumu vývojem, což je škoda, že to zjistíte až teprve z tohohle toho. O dalších zdrojích financování, chvála Bohu, budou mluvit moji kolegové potom, protože CzechInvest bych řekl, že je asi největším poskytovatelem financí v České republice, které mohly být využité startupy. Lidi. Tím myslíme, kde najdu lidi pro svůj startup, protože startupy, primárně ty technologické, ty jsou o lidech. Opět několik platform, včetně toho, že tady máme i některé české. Zdroje. České, zahraniční, opět, když se podíváte, zjistíte, proč jsme je asi tady vylistovali. S ohledem na to, že se nám podařilo výborně odhadnout délku mojí prezentace, a ani elevator pitch mi v tom moc nepomohl, protože sice jsem nad tím asi nestrávil nad žádným slidem více jak 2 minuty, ale těch slidů bylo přes příliš. Tak pokud budete mít jakoukoliv otázku, nebudete si s tím vědět rady. Hlavně je to o tom, že pro každý startup
funguje něco jiného, neváhejte se na nás obrátit, rádi vám poradíme a pokusíme se poradit tu cestu, která by pro vás s vaší konkrétní myšlenkou byla ta nejlepší. A dostávám se k závěru. Kdo stojí za Startup Europe Week týmem? Tahle ta skupina 10 lidí, to jsou ti, kteří dali dohromady a potom uřídili všech těch více jak 220 regionálních ekosystémů, všech těch více jak 220 měst, s tím, že to je tým centrální Startup Europe Week. V Liberci Startup Europe Week přineslo Dex Inovační centrum, jako neziskové inovační centrum, které se zaměřuje na podporu startupů, podnikání, výzkumu a vývoje. No a na závěr bych chtěl poděkovat svému týmu, protože vzhledem k mé ukecenosti mě už ten tým radši nepustí ke slovu, takže už nebudu mít šanci poděkovat na závěr. Takže to jsou lidi, díky kterým jste se tady dneska mohli sejít a všem vám třem, který tady téměř všechny vidím, děkuju za těžkou, skvěle odvedenou práci. A úplně na závěr z mé strany budeme se tady bavit o podpoře, ale základ je jeden. Základ jste vy, základ je váš nápad. A dostanete podporu jakoukoliv, tak to je to, co vám pomůže tehdy, jestliže to jádro je v pořádku a to jádro, to je ten nápad, to jste vy. Takže žádná podpora nepomůže, pokud není dobrý nápad. Ale na druhou stranu, hlavně, dívejte se kolem sebe, dívejte se na to, na co získávají lidi peníze a zjistíte, že zrovna v naší zemi je strašné množství nevyužitého potenciálu v tom, že Češi jsou kreativní, máme strašné množství nápadů, které potom kutíme doma na koleni, místo toho, abychom se pokusili myslet malinko takzvaně to out of the box a pokusili se s tím nápadem prorazit dál. Takže já doufám, že až se tady příští rok potkáme, a doufám, že se tady potkáme, tak budeme moct prezentovat úspěch někoho, kdo v tom roce, po tom, co tady byl s náma, se do něčeho pustil a někam to dotáhnul. Díky moc za pozornost.